Florbalová liga starších žáků skupina A pokračovala v neděli 24. listopadu turnajem v Tachovské sportovní hale. Sezona je v půlce, máme za sebou 4 turnaje, 15 ještě turnajů čeká, takže o Vánocích bude přesná půlka a sezona bude končit v dubnu a uvidíme, jak to pro mě dopadne. A jak se v dosavadním průběhu soutěže tachovským starším žákům daří? Jsme vlastně uprostřed tabulky. Je to tím, že máme tam mladší kluky, ale výkonnostně se můžeme rovnat s těma nejlepšíma týmama. Jsou to vyrovnané zápasy a kluci jdou dobře. Florbalisté sehráli v rámci nedělního turnaje 3 zápasy. Dneska ráno jsme hráli s Varama, ty jsme porazili a teď jsme dohráli zápas s Klatovama, ty jsme taky porazili 4-2, takže 2 vítězství dneska, takže spokojenost. Vítězství 4-2 s týmem SK Klatovy se ale nerodil lehce. Tachovští v něm prohrávali již 0-2, ale obrovským nasazením se povedlo dostat se do vedení 3-2. Klatovští florbalisté poté odvolali brankáře a snažili se o vyrovnání, ale tachovští do prázdné brány skórovali na konečných 4-2. Se snažíme se, aby kluci hráli nějakou hru, aby se míčku nezbavovali, aby jsme nehráli jenom na ty goly, jakoby jednoduchý goly, taky prostě chceme, aby hráli s míčkem, aby to měli jakoby, aby tu hru tvořili a někdy prostě to vázne v tom, že třeba nedáváme ty góly, které bychom chtěli, protože se soustředíme na tu hru, jak založit útoky a tady ty věci. Takže potom se může stát, že Klatovy nám pak utečou dva góly, sice my hrajeme pořád s balonem, protože to chceme hrát, ale zapomínáme potom, že ten zápas je taky samozřejmě o tom dát nějakou tu branku. Takže to musíme potom dětem připomenout, že jako už je to dobrý, hrajeme pěkně, ale třeba se tlačí taky do brány, chtí dát gól, že bez toho ten zápas se nevyhraje a ta radost nebude, samozřejmě vítězství vždycky potom je slačí. Nakonec jsme to otočili, samozřejmě ta hra nebyla úplně, nebo to nasazení nebylo úplně, jak bych si představoval. Hra asi jo, ale to nasazení, myslím, těch individualit, jakoby herní nasazení, rychlost, hned získat balon zpátky, to tam trošku chybělo, bylo to taky profesorský z naší strany, ale možná to je právě díky tomu, že ty děti trošku snažíme se naučit hrát ten pětkový florbal, to znamená hledat spoluhráče, nezbavovat se míčku a tady ty věci. Ostatní týmy to třeba hrajou trošku jednodušeji, chtějí dát jednoduše ten gól, ale my samozřejmě chceme ten vývoj toho těch hráčů prostě mít tam, kde chceme mít, to znamená hrát s balonem, s hlavou nahoře, nezbavovat se balonu a tak dále. První zápas probíhal si myslím docela dobře, byly tam jakože hodně šancí, tam bylo s obou dvou stran, ale myslím si, že zápas proběhl dobře. Za mě jako hráli jsme dobře, ale no, víc bychom si mohli nahrávat a nabíhat si a vracet se hlavně. Zatím dobře, jsem šťastný, že vyhráli, zatím jsme všechno vyhráli. V době našeho natáčení zbýval odehrát florbalistům Slavoje ještě jeden zápas. Dneska budeme hrát poslední zápas EBC Rokycany. Zase my z papírově jsme silnější, ale zápas to nebude jednoduchý, protože samozřejmě nikdo nechce prohrát a super bude bojovat, takže já věřím tomu, že to zvládneme, že vyhráme poslední zápas a budeme mít si vítězství. A slova trenéra tachovských florbalistů se potvrdila, když jeho svěřenci zvítězili i ve třetím nedělním utkání. Rokycanské florbalisty porazili 3-2.